čau, to je tady Michal a Leny. Na zdar, zdarec. A vítáme vás u prvního dílu naší survival série, klasického survivalu, ale je to naše druhá série, takže... No. A co nás tady bude čekat, tak to jsou klasické začátky, jako jsme měli před rokem v té sérii, akorát, že teďka teda máme jiný svět, ale už tak nastavuje obtížnost, dohodli jsme se tady, pojde, co tady v té sérii bude. Celá obtížnost? Jo, jaká? Easy? Prostě nebudeme to nikdy vypínat, prostě furt tady budeme, ta obtížnost. Tak, a či já se pouštím stopky, tuhle série jsme založili dneska, že to znamená v sobotu, 1. července, teďka jsou 3 hodiny odpoledne, 15.04. Tak, stopky běží, jinak... Vsít je takovej zvláštní, počkat se ještě musím dostavit příkazy. Ne, tak ne, tak tohle. A příkazy jsou kde? Tady. Tady když tak máte seed, tady nepovíte, jak ten seed zniknu. Řekl jsem náhodné čísla. Jo, já jsem je psal do properties a... No je tam řekl tady ty čísla, že... Máme takovýhle seed, má to již taky v popisku videa. Máme, že klasické začátky. Jinak jsme teda na verzi 1.12. Což vlastně je nejnovější verze. Ale ne, jak bys to tady chtěl mít? Kde bys si chtěl zabydlat? Nevím, čekej, options, achievements. Ale už achievementy neexistují. A jo, vlastně. Tak, tady je ta krafťák. Takže já si udělám tyčky, udělám si krumpáč. Uděláš si tak prostě meč a půjdeš tady zabít ty zvířata. Já tím budu nakopat nějaký šutry. Tady máme hory. Jednak tady jsou ještě taková souřadnice spawnu. Minus 155 a 300. No. Stone Age. Tak, já. No. Kolik ho tak máme kopat toho šutru? Nevím. A tady ty díly nebudeme dělat hodinové, ne? Tak on ani teďka ke koncu jsme dělali hodinový ani v té první sérii, si to jmeš. Že co? Že ani teďka v té první sérii jsme teďka už ke konci nedělali ani hodinový díl. I ten no. 50 měl 5 minut. Tak jako jo, ale... On tu měl 20. Já to ne, já je nějak ten čas neomezoval, abych to prostě dělal, jak to vyjde, tak to vyjde. Co ty na to? No. Takže prostě můžou být hodinový díly, ale většinou se budeme snažit, aby nebyly. Tak já si tady vezmu saplinky. Tak mám... 29 šutrů. Tak když tak pojď pro tom pro kamenný nástroje, jo? Takže lopatku ti udělám. Sekeru ti udělám. Potom by tu chtěl ten trkapitátor. Já mám za to, že ne, akorát to možná je na starší verzi, tak kde pak seš. A jak ti dá ty nástroje. Počkej. Tady lovím zvířata. Tak si pojď, nebo po to kam jímeš. Jo, já jenom doničím ten starý. Ok, no. Já vím, že tím letím by se ti to dalo líp. Čas uděláme, čas ještě půjdu nakopat nějaký šutry. A dřevo. No, můžeš mi je dát. Takže ty. Jo. Takže tak. Krumpáč, lopatka, sekera, meč. Kraťák tady ještě zatím nechám. Pes by to chtělo. Jo, tak počkej, ještě mám nějaký šutry. A ještě půjdu nějaký nakopat. Pec, jo? Jedna bude stačit zatím? Jo. Tak se zatím nemám ani pořádně čím pálit. Tady tak je potom pec u krafťáku, jo? Tak jo. Jak co jsi tady od té série představoval? Jak bys si představoval, že by se to tady mohlo odvíjet? Co, ne?
Nevím. A třeba kdyby si chtěl zabydlet? Já už mám takový plán. Povídej. Poděl se. Čekej, tu je něk spawn, že? Spawn je u krafťáku někde poblíž. No, tak já si tu dám. Kolik mám šutrů? 24 na kopu do 30. Zničím teď gumpáč. Co vyjde, to vyjde. Kolik? A už prasko. Tak, tady mám dalších 34 šutrů. Ještě nakopu nějaký dřevo. Tak nevím, jestli budeš chtít zůstat někde tady poblíž, nebo jestli se budeš chtít někam přesunout. Tam tím směrem bych šel. Počkej, nekoukám jaký? Jakým se dívám. Jo, takže na ty hory. A on tady trikapitátor je, ona to nemusíš mít sekirku, já jsem to zjistil. Já tež. Takže trikapitátor tady furt je. Takže spodní blok. O. Ale to je dobrá věc. Tak. Mám tady zabity ty ostatní zvířata. Jak se chceš asi daleko přesunout? To nebude daleko. Kdyby někde poblíž? Jo. Takhle moc neběhá, ať si to zbytečně neumíráš. Takže tady skáčím tenhle strom. Ale tady můžeš zabít tu krávu, co tady je. Chceš tě někam do těch hor, nebo kam chceš? Uvidíš. To se ti to můžeš říct, ne? To se blbě popisuje. Ale počkej, tam ještě sapin, pro ten se vrátím. Ten se může hodit. Ať máme jí. A jaký bys tady chtěl moc styl? Tam jsme měli takový středověký. Tak jaký tady? Myslím na stavby. A nevím, já bych tu moc zase staveb nedělal, teď bych to udělal jakože... bych udělal prostě jenom stavby, které bychom využívali jako třeba farmána, melouny a tak. To ani nedám na ránu? Že co? No, to zabici jsem nedal na ránu, kamenný meč, what the fuck? A, tu je moře. Bereme očky? Já jsem šel blbým směrem. Tak kudy? Tam. Na druhou stranu. Jo. Tak já nevím, jak se pál po těch planinách, mohla by tam být vesnice. No však tím směrem, kaj chci, tam je vesnice, víš. Jo. Jo, já mám minimapu. Aha, tak. A nějaká, jaký mě bájomu? Poznáš to? Chci podívat tady, na tohle. Nevím, jako, tady to je dobré. Ten placek. Není moc malý ani velký. Myslíš ty paní, co tady jsou? Jo. Víš, jakže bych udělal jenom pár staveb, které bych jsme fakt využili. Chceš postavit vesničku? Ne, to zas ne. Prostě fakt jenom... něco jak má Pedro, že prostě má vid farmu a tak. Prostě, že on má, nemá tolik staveb. Jo, my jsme... No supportní. A tady, tak. Ukaž se uřadit se jenom, kudy jdeme, jasně jdeme po zetku. Počkej! Sorry. Je tam něco? Jeskyně. Aha. Ale nevím, jestli se mi tam chce jít. Počkej. Čo je za? Ježiš, tady to je velký. Kam jdeme? Já budu chodit s tebou, ať si můžeme pomáhat. Dokud nemáme to brnění. Tak, co tady je? Tady je potom dozadu uhlí, zombík, pojď sem. Jdeš za mnou? Jo, jenom vyskaču. Jo, Monster tak. Hunter. Tak a tady je potom cesta ven. Já vykopu to uhlí. Já je tady železo, další uhlí a pak tady... Ty vole, chčí je. Kde? Venku. Jako v Minecraftu nebo v reálu? V reálu. Jo? A jak moc?
Moc. Nechce se mi ven. Tady teďka na tím před chvilkou pršel, ale to vypadá, že za chvilku ještě prše taky. Tak, já tady je ten les. To je takový přírodní přístup. Ale nechtěl by se zabydlet v podzemí? Proč? No, říkal jsi jako Pedro, a Pedro má tu bázi v podzemí. Víš co? Půjdem do té vesnice a prostě... Okej, tak ale čekaj, abych to tady nejdřív vytěžil, co ty na to? Projdeme místa... Jako, mně se to líbilo u toho spawnu, protože tam je taká hora, tam je také vyseknuté, tak by tam bylo fajně teraska. Jo. Čekaj, ještě tam jsme to neprozkoumali. Tam ještě na druhou stranu, jak jsme přišli. No. A tady jenom vezmu to uhlí, co tady je. To vždycky už si budeme moct udělat torče potom. Že uhlí máme. Dřevo tak, jo, ty už udělal koukám. Tak jo. Tak. Pojď si šel. Jo, jsi no. Tady, jo, dobré. Je tam něco dozadu? Skoro to, slyším. No, nevidím. Au. Tady je. Dva. O. Jsou tu dva. Au. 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 Neumři hlavně. Vidíš? Jo. Dobré, pojď tam ještě. Tam je železo. Jo. A já mám půlku. Třeba mi se najíst. Ale dobře, já mám jeden steak, to mě vyjde. Tak. Za chvilku jsem dohýlovaný. Díky bohu za 1.9 a rychlý hýlování. To je dobrý to rychlý hýlování, že se ti to hýluje rychle. Už mám plno. Tak, klesáme do hlubin. Tam nic není vzadu asi a tady to je ještě hodně velký. Ale zombík. Dva. Beru toho vzadu. Au. Hele, něco dropl. Co tam dropl? Iron. Paráda. Tak to se ti ukazuje, že? Napravo, takže. Jo. Pavouk, skeleton. Na chvíli vy... Bacha, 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 bacha. Jsem mrtvý, jsem mrtvý, jo. Mám půlku srdíčka. Uch, napeš. A pavouk sem po mně jde. Ale nepotřeba, abys mi sem přišel na pomoc, jinak umřu. Jo, já si tu jenom nasvítím po hovno. Umřu. Bacha, tě hlavně ten creeper nebouchne u věci, já se portnu, jo. No. Bacha. Jdu ti na pomoc. Au, au. Jdeš? Jo. Já si srovnám inventář, když tak počkej. No, takže to je první smrt na tomhle světě. Tak. Jo. Já sem hodím uhlí a hodím sem vypíst třeba ty kuřata. Dobre. To nás svítím. Víš, z toho bohužel nemám trochu jídla. Pak mám ještě jedno jabko, no. Ale dáme to nějak svítí. A byla se dáva. Bacha, skeleton střílí. Zprava ze zdola. Ježiš, to je tak velký. Ale já bych to proskoumal někde jindy. No to je moc velké. Ok, tak já si ukážu souřadnice. Ukážu do videa, tak. A prostě jenom se vyhýlujem. Jak to vypadá, jo. Tohle si vezmu to jedno já. A co mám ještě, no to já pokonu. No, ale venku je stejně noc. Máš nějakou vlnu? Mám tři. Sakra. No již to vždycky jeden by se z nás mohl odpojit. Ten druhý se může vyspat. Jasně, dám kravťák do kravťaku. Tak. Ej, první věc. Co? Zabitej tu. Tak. No, to vypadá to divně, jako červená na bílé. Už jsi vyspal? Jo. A má to divnou texturu. Proč divnou? Se potom podívej. Co ještě to dropnu? Nemá jak klasická postel. Jo. No, jako zvláštní, jo. Je to nezvyk. A kolik jsme přišli?
Myslíš, že ho tamtud? Tady to je velký ještě. Tady odsuď. Odkud? Běž zpátky jakoby a jdi dolů. Jsem u těch torčí, jak jsme nazvali nahoru, kudyma. No, tady, za tebou. Jo. To vy? A jo, fakt jo, tam to svítí. Jo, jasně, už si to vybavuju, tu cestu, jo, dobré. Je, já tady dotěžím iron. Ok, já tady mám nahoře uhlí, tak to vezmu. No, zombík. A můžem to dotěžit někdy jindy. Kde pak seš tamhle? A creeper další vzadu, sakra. Bacha, je tam creeper ještě za ním někde, jo? Tam je za rohem. Nalez tam. Kolik? Půl srdíčka. Bral nebo zůstal? Ubral. No, to ani moc. Než tak počkáte, já mám ještě uhlí. A tu se to propojuje, takže... Dobře, jak tam spolu to svícený. Než tak počkáte, já mám ještě uhlí, jo? Já tady mám železo, takže... A je tady celkem dost. Venku zabijeme ještě nějaký tři ovce. A pak můžeme jít za, na to. Do té vesnice. Tak. Jdeme nahoru. Tak, já tady mám vlastně u toho písku. Jak se tam leze? Počkej. Ten píček. Ten píček mám, tak něco vyhodit. Já ho mám, počkej. Hop. No, to vyskočíš. Jsi zničil. Ten písek pod... No. Pravý. No teď si tu dej tu hlinu nebo něco. Se za mnou dostat. Tak. Tak. Aha, kudy má? Tudy? Jo. A v jakým že je biomu ta vesnice? To už si tady kousek je. Takže... Už... Tři. To je sakra. Dva. Jedna. Aha, Tajze. Dneska už mě jednu vesnici v Tajze. Čekej. Majko mám jednu? Právě, že nevidím. Taky ne, mají kostel. Čel se jdu podívat na kostel. Ale tady to hoří. Tady něco hoří. Tady něco tady hoří, já se k tomu nemůžu dostat. Zombik nebo... Jo, Majko, varno. Lenny? No. Víš, že jsme právě našli? Co? Pokud se nepletu. Což se asi nepletu. No. Tak jsme našli zombie vesnici. Fakt že jo? Ty vole. Tak pojďte hoši fight. Je, lagl se server. Já umřu, umřu. Lol. Hele, tady dropo železo. Ježiš. Ty ještě mrňavej zombík. Dobré, já jsem ho naagroval na sebe. Au. Dobrý, peruje. Au. Ale oni berou mě. Jedno mám u sebe, jo, takže tam máš jenom toho jednoho, ale já umřu. No já jsem já taky. Dobré, žiju, dvě srdíčka, ty vole. Jseš v pohodě? Jako... Co? Podle toho, co to je v pohodě. Počkej, on sem přiběhne a ho dám. Jo, on je tady. Dobrý, je mrtvej. Co tam je? Meč, krumpáč a jídlo nějaké. Jo. Takže tady máme nějaký plodiny, ale tady rovnou zasadíme ty semínka. No, kde se zatím ubytujem? Jak se zabydlo někde tady v té vesnici? Já to jsem nečekal, že jdeme zombie vesnici. Já vidím se zase poprvé nebo po druhý v životě teprve. Ale bacha, tady ještě villager. V tom kostele. Jsem tam viděl tu jeho plesnivou ruku. Dáš ho? Dobré. Já si opadat nahoru, jak ta vesnice vypadá. Hop. Tak. Kaš. No. Drsná. Ale tam ještě vidíte ten spawn, ta hora. Tam vzadu. Já tam vem, víš kolik jsme od toho? 204 metrů. No, ono by tak odpovídalo. Kolik mám render distance vlastně?
Kámo, oni když jste šel strana šestčanku a jde mi to na 25 FPS, tak wow. Jistý. Jako... No já si s ním to kuřáci pořádně dohýbuju. Tak. Teda ale... No i malý objev toho zombie vesní, to jsem fakt nečekal. Jako zatím se můžem ubydlet tady, že? Jasně, tak. Jaký baráček si vezmeme? Zal bych tam jeden z těch dvou velkých, co jsou. No. Co ty na to? No tam je ještě velký napravo. Tam je takhle. Jednou z těch velkých bych se zabydl, ať máme pořádně místa. Co se jistě s ním, bramboru. Ten, co je blízko kovarny. Který jsou tam dva? Ten víc blíž. Levo? No já už jsem u něho. Jo, čekaj, já jsem za tebou kousíček. Čekej. Dej střih. OK. Kdy jenom takový menší update. Já jsem teda musel kiknout, aby jsem se mohl vyspat, že byla noc. Teď jsem zapálit železo. A vidíte, že mám nějaký dveře. Nějaký dýně, to hnedka půjdu ukázat. Tak, tady jsem dal klasický dveře, aby jsme si ten náš baráček poznali. Tady jak o všech ostatních barácích to tyhle ty plus třeba a... Tady takhle kousíček odsud. Možná to tady ještě někde bude vidět. Tak tady jsem našel někde kousíček od té dýně. Že to bylo někde tady tím směrem, tady má... Počkat. A i mě to bylo, to vím, ale kde přesně? Tady takhle prostě někde tady kousíček odsud to bylo. Vím, že to bylo na dohled té vesnice. Možná se tady bylo trošku dál. Já to najdu, byla tam je drsná jeskyně, tady toto není. Jsem tu. OK, tak já jenom teďka dělám krátký update. Proč jsi mě vyhodil? Potřeboval jsem se vyspat, byla noc. No. Je nějak dělal jsem teda dveře, našel jsem tady kousíček od vesnice dýně, tam jsem si je vytěžil. A dal jsem dveře. Do všech baráčků. A vypálil jsem železo. Dobrý, ne? A tohle to si rovnou znovu ani vezmu. A tohle dám přepálit to 620 masa. Ještě něco? Ne. Dobře. Proč to dáváš takhle? Tak. A co? No tak, rany. Já... Kolik mám natočit na pečky? Tam to má... Kolik? Tam to má 21 minut a tady to, teďka co jsem začal, tak má... 23 minut, tak... Nevím jestli. Tak můžem to pomalu ukončit. Víš, to je to první díl, to nemusí být zas tak dlouhý. Mhm. Ale počkej, jaký sám dáváš dřevo, tak tam dáme i tyhle dřeva. A tohle. Tyhle ty. A proč jsi vyhodil to maso? Jaké maso? Potom peču to, irony. No tím, že potřebujeme spíš, že důležitější říká to jídlo, to je jedno. Tak, končíme? Tak jsem teda dal do všech baráčků dveře. No a ty torči jako musí smazit. Tak. Já to chceš ukončit. Ty jsi tu dal dveře. Jo? Všude, říkám, že můžeš k baráčku dát dveře. No tak, pěkná vesnička. Jinak snížil jsem si jeden resistance na 12, myslím, že to stačí. Tak můžem? Tak jo, nějak mi to teda přežek ukončíme. Děkuji za skvělý, doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že se vám líbí, jak se nám zatím ta série odvíjí. No, odvíjí, máme teprve první díl, ale já si myslím, že jsme celkem pokročili. No.
Našli jsme pěknou zombí vesnici, máme jsme při dobývání umřeli, co? No, něco jsme si natěžili, nějaký první suroviny, tady jsem tam ještě trošku vidět, že jsem vykácel trošku stromy, tam jsem získal to dřevo na ty dveře. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu z této nové série zatím. Ahoj. Čau.